Hokejoví fanoušci si v těchto dnech jistě užívají příjemné letní dovolené. Hokejisté však již zanedlouho opět vyjedou na led. Co je nového v hokejovém klubu Kaučuch Kralupy, nám poví manažer pan Merfajt. V polonské sezóně, kdy jsme skončili, jak všichni určitě dobře víme, na 9. místě, jsme došli k názoru, že toto mužstvo, které teda mělo svůj zenit výkonnosti v předcházející sezóně, někteří starší hráči museli odejít. Namátkou bych jmenoval posily do nové sezóny, jsou to hlavně obránci Karel Pilař z pražské Sparty, Vrzal z Ústí, do útoku se nám vrací opět Milan Ruchař z HC Velvana, věřím, že vydrží celou sezónu, a řada dalších hráčů. Dali jsme šanci i našim juniorům, samozřejmě záleží jenom na nich, jak se této šance chytí, jestli využijí a do mužstva se propracují. Pak byl zařazen do mužstva taky Petr Čáska, to je bývalý hráč Kaučuchu Kralupy, nyní teda končil v juniorech na Kladně, ale pochází, jak už jsem řekl, z Kralup, tak ten dostává také šanci v Kralupech. V útoku je to prakticky stejné, tam zůstávají stejní hráči, stejné posily, je to třeba Michal Nohejl, Honza Bláha, Jirka Hubáček, a jak jsem řekl, hlavně jsme se teda soustředili na posílení obranných řad a jsou to teda převážně mladí hráči. Je tady dále navázána spolupráce s HC Velvana, s HC Sparta, s HC Slavie Praha, jenom spolupráce na výměně hráčů, na výměně mladých juniorů perspektivních, kteří teda mají před sebou ještě určité ambice, buď do extraligy, nebo třeba jsou někteří draftováni v kanadsko-americké NHL, takže záleží jenom na nich, jak se propracují do sestavy našeho mužstva a potom mají samozřejmě možnost se ještě vrátit na soupisky nebo do kádru extraligových celků. A jak probíhá příprava na další sezonu? Ano, teď mají teda hráči dovolenou, příprava probíhala 2 měsíce, byla to příprava na suchu, jako každoročně, bylo to určitě náročné, trenéři byli spokojeni, všichni hráči přistoupili k přípravě zodpovědně, každopádně určitě sami vědí, že bez kvalitní letní přípravy jako nemůžou potom v zimě podávat kvalitní výkony, takže věříme, že tato příprava se zúročí na ledě, trénoval se dvoufázově, byly tam přehozeny kola, hřiště, posilovna, tenisové kurty. Bylo to každopádně všestranná příprava, určitě přinese, nebo věříme, že přinese tolik potřebné, jak kýžené ovoce v sezóně. Kdy začíná sezóna? Sezóna začíná 27. Hráči vyjedou v 9:30 na led poprvé, samozřejmě i s novými posilami, jak už jsem uvedl. 31. už je naplánován první přátelské utkání s Pískem. Jsou tam dvě kvalitní přípravná utkání s HC Velvanou Kladnou a s HC Spartou. Teď teda přesně nevím z hlavy, kdy ty utkání budeme hrát, ale všechno bude na plakátech, takže diváci se včas dozví a včas uvidí, kdy tyto utkání budeme hrát. Věříme, že kvalitní hrou, zlepšenou hrou než v uplynulé sezóně si diváka zase přitáhneme do ochozu a ty nás pozbudí a budeme předvádět kvalitní a pohledný hokej. Děkujeme. Prosím.